Chtěla bych vás jenom pozdravit, chtěla bych vám popřát krásné odpoledne, popřát znovu k 15. narozeninám Vysoké škole polytechnické, protože, jak se tak říká, počít dítě není problém, porod se dá taky zvládnout, to je v pohodě, ale na tu výchovu vás nikdo nepřipraví. A my tady máme krásného puberťáka 15-letého, který potřebuje spoustu péče. A já děkuji panu rektorovi, že se tak pěkně stará. Děkuji vám, kteří se staráte spolu s panem rektorem, protože Vysoká škola pro krajské město je zásadní institucí a my bychom nebyli tak silným městem, pokud bychom neměli takhle silného partnera. Takže za to děkuji a přeji mnoho zdarů při další práci. A teď už bych ráda přivítala i kolegy, ať tu nemluvím sama. Na tom mobilu a dáte sledovat právě Instagramový profil. Mimochodem, my tady dneska samozřejmě budeme přidávat tunu příspěvků společně s vámi, s každým uživatelem. A když přidáte nějakou fotku na Instagram, my vám ji přesdílíme, budeme za to velice rádi. Stačí zadat hashtag VSPJ nebo Nový student nebo AADen. Jo, to jsou ty tři důležité hashtagy, podle kterých to budeme klíčovat. A samozřejmě, jak říkal Petr, budeme losovat z těch sledujících na tom Instagramu. Ano, jak už můžeme vidět za námi, už tam jsme. Pane rektore, vy tam jste taky. Takže, jak jsem říkal, vytáhneme telefony, dáme sledovat, my se na vás tady těšíme, takže pokud tady ještě nejste, doražte za námi, až do večera se tady potkáme. Já si myslím, že si tenhle dárek k 15. narozeninám nám zaslouží potlesk, že jo? Tak, to jsou šikovní.